Kampus Univerzity Hradec Králové každoročně ožívá festivalem sociálních služeb s názvem Poznejme se navzájem. V roce 2015 se uskutečnil už jeho 7. ročník a pestrý program přilákal do tohoto místa východočeské metropole stovky návštěvníků. Myšlenku uspořádat tento festival, ta vznikla vlastně už v procesu komunitního plánování, který probíhá již od roku 2004 v Hradci Králové. Cítili jsme potřebu informovat občany města Hradce Králové o tom, co všechno se zde nabízí, protože jsme vnímali, že mnozí lidé potřebují konkrétní pomoc a nevědí, kde ji hledat. Smyslem festivalu je zvýšit povědomí široké veřejnosti o poskytovaných sociálních a souvisejících službách v Hradci Králové a nabídnout co nejvíce aktivit, při kterých se mohou poznat navzájem nejen poskytovatelé a klienti sociálních služeb, ale také široká veřejnost. Festival podpořila řada významných osobností. Já jsem tady poprvé a jsem především ohromen tím rozsahem toho festivalu a myslím si, že to je věc, která napomůže poznání o tom, jaké jsou sociální možnosti a jaké jejich využití. Festivalové městečko s pódiem a více než 60 výstavními stánky nabídlo mnoho zajímavých informací z oblasti sociálních i dalších souvisejících služeb určených pro občany našeho města. Zařízení pro zdravotně postižené zde prezentuje svoje sociální služby, které poskytuje. To je osobní asistence, denní stacionář, odlehčovací služby a chráněné bydlení. A zde na festival sociálních služeb přicházíme s výrobky klientů denního stacionáře, kteří v rámci aktivizačních činností vlastně tvoří i takovéhle krásné díla, která tady nabízíme účastníkům potěšení. My jsme celorepubliková organizace, jmenujeme se Centrum pro dětský sluch Tamtam a ta naše činnost je zaměřená na podporu rodin, které vychovávají dítě se sluchovým nebo s kombinovaným postižením, a to vlastně od narození až do jeho 18 let, případně samozřejmě i rodičům, kteří sami mají sluchové postižení. Na pódiu vystoupili během dne desítky souborů. Ocenění obdrželi nejlepší fotografové, recitovalo se, hrálo se divadlo a především zpívalo. Festivalem žilo celé okolí univerzitního kampusu. Návštěvníci si mohli vyzkoušet například pohádkovou stezku, kde plnili nejrůznější úkoly. Za každý splněný úkol dostanou jednu minci a pak tamhle vzadu u krále si vyzvednou odměnu. To si můžou vybrat pohádku nebo korunku. Pohádkovou stezku i atmosféru festivalu si užívala i Anička Svobodová. Co se ti tady nejvíc líbilo na tom festivalu? Já myslím všechno možný. A dokonce ses i vyfotila. S kým ses to vyfotila? Panem Králem a naším souborem taky. A proč jsi vyfotila právě s králem? To se mi líbí, no. Festival nabídl i odborný program pro širokou veřejnost, a to seminář s názvem Rodina, krize nebo proměna, kde se svým příspěvkem vystoupila výrazná osobnost české sociologie Jiřina Šiklová a další odborníci. Bezesporu rodina je v krizi, protože existují dvojkariérová, tedy manželství, takže každý z nich sleduje svůj zájem a žena není už ekonomicky jenom jedině závislá na manželovi. 43% dětí se rodí mimo manželství. Máme vysokou rozvodovost. 30% mladých mužů nemá v úmyslu dospět a žije v mama hotelu a nezakládá rodinu. Máme 100 000 mladých nezaměstnaných, to je pomaličku jeden ročník, generace jeden populační ročník, takže je tam hodně takových nebezpečných věcí a bylo by s tím něco potřeba udělat, uvědomit si to nebezpečí, protože ta rodina je do budoucnosti a 2000 let zpátky ověřeným pozitivním řešením, jak žít. Odpolední program patřil na festivalu profesionálním muzikantům. Smysl je zcela jednoznačný. Tam já tyhle ty věci podporuju ze zásady, protože kdo má pomáhat, když ne my. No. Oni, když nejsou schopni sami pomoct, tak musíme takhle. A proč radši nepomáhat těm našim, než těm od někud. Akce byla realizována za finanční podpory statutárního města Hradec Králové a pod záštitou primátora města Hradce Králové a rektora Hradecké univerzity. Je to otevření se prostoru všem službám a
návštěvy škol tady a všeho vlastně ukážou těm dětem, že ne všichni jsme úplně v pořádku a že o někoho je potřeba se postarat víc, o někoho míň. My jsme u festivalu sociálních služeb od samého začátku nejen proto, že jedna z našich součástí je Ústav sociální práce, která vychovává budoucí odborníky právě pro oblast sociálních služeb, ale i proto, jak jsem právě před malou chvílí říkal na pódiu, většina nedorozumění neplyne z toho, že někdo má nějaký handicap, ale kvůli tomu, že se neznáme a proto poznejme se navzájem, je nádherná akce. Poslední tóny zazněly z pódia až v pozdních odpoledních hodinách. Já myslím, že festival rozhodně splnil svůj účel, protože se podařilo přilákat širokou veřejnost, to byl hlavní cíl tohoto festivalu. Počasí nám přálo, splnili jsme i svůj cíl naplnit tu odbornou část festivalu o seminář, který byl zaměřen na problematiku rodiny, takže já myslím, že mohou být všichni spokojeni a velký dík patří zejména organizátorovi tohoto festivalu, což je vzdělávací agentura Jana Fischerová. Organizátoři už v těchto dnech pomalu připravují koncepci dalšího ročníku festivalu Poznejme se navzájem. Ten se v Hradci Králové uskuteční v roce 2016.